prorektorko, spektábile s panem děkanem, spektábile, honorábile, honorátes, vážené akademické kolegium, drazí rodiče, dámy a pánové, přátelé, vážení hosté dnešní promoce. Dovolte mi, abych jménem svým i všech přítomných absolventů Fakulty tropického zemědělství při České zemědělské univerzitě v Praze pronesl nyní několik vět. Předstupujeme před vás, abychom tímto slavnostním aktem zakončili své studium na naší Alma Mater. Stojíme tu hrdí na své úspěchy a nelze nevzpomenout na dobu strávenou studiem. Od doby, kdy jsme poprvé vstoupili na akademickou půdu, uplynulo minimálně 5 let a pro některé i více let. Každý z nás přišel s jinými představami, ideály a cíly. Někteří jej začali naplňovat, někteří o ní stále přemýšlejí, ale všichni se posunuli někam blíže svým vysněným cílům. Nikdo však jistě nezapomeneme na první přednášku, seminář, praxi, první zkoušku či zahraniční výjezd, misi nebo výzkumný projekt, které jsme absolvovali. Během těch let jsme pak dostali příležitost nasbírat množství zkušeností, ať už z laboratoří, z přednáškových sálů, ze zahraničí i z neformálních diskuzí a aktivit. Ale tehdy v prvním ročníku se nám ukončení studia zdálo vzdálené. Avšak přeci čas plynul jako voda. Dnes tato slavnostní promoce završí naše snažení a my začneme novou kapitolu našeho života. Pro některé to bude přechod do pracovního života. Pro některé cesta s dalším poznání, pro jiné zase pokračování ve studiích či akademické dráze. Ale pro všechny je to jakási nová startovní čára. Tím nejdůležitějším aktem dneška z ochrany nás, absolventů, by mělo být uvědomění si faktu, že předání onoho modrého či dokonce červeného diplomu zdaleka není koncem naší cesty za vzdělání. Naopak, dnešek je novou etapou. Přestože cesta k ní nebyla procházkou bez překážek, je nutno si uvědomit, že jsme nebyli podporováni a vzdělávání pro samotné dostudování. A ukončení studia by v žádném případě nemělo být bráno jako účel naší několikaleté snahy. My jsme dostudovali, abychom své vzdělání využili, dále jej rozvíjeli a rovněž předávali dál, ať už na akademické půdě, či kdekoliv jinde, u nás i v zahraničí. Děkovná pasáž je bez pochyby neodmyslitelnou součástí absolventských proslovů a stejně tak slavnostních projektů obecně. Její vynechání by bylo v případě promoce nemyslitelné. A ani já se samozřejmě k takovému nacistí neuchylím. A právě nyní vřele a od srdce za nás všechny absolventy děkuji všem našim rodinám, zejména pak rodičům, partnerkám a partnerům a také přátelům. Těm všem, kteří nás vždy na této cestě za poznání provázeli a podporovali. A samozřejmě i všem pedagogům a technickým pracovníkům za to, že svojí podporou, důvěrou, znalostmi a inspirací přispívají k rozvoji vzdělanosti v naší zemi, potažmo v zahraničí, kteréhož rozvoje jsme my a nejen my, věřme, zdařilým výsledkem. Co se však díku týče, nejsem zastánce názoru, že by se měli pronášet zejména v proslovech při slavnostních příležitostech, jakkoliv je to hezký zvyk. Díky by měly být projevovány hlavně v činech a soustavně, nikoli formou slov a ojediněle. Jsem si ale jistý, že všichni pedagogové i techničtí pracovníci, se kterými jsme si vybudovali skvělé vztahy, všichni milovaní členové našich rodin a všichni opravdoví přátelé jsou si vědomi našich díků i bez slavnostních projevů. Abych tedy shrnul těchto pár pronesených vět. Musíme si uvědomovat, že zisk vysokoškolského vzdělání nám nesmí být pouze dosaženým účelem, ale naopak podmínkou a závazkem pro čas budoucí. V budoucnosti však nepůjde pouze o naše oborové znalosti, ale o předávání hodnot a celého způsobu myšlení, jenž nám byl, věřím, pedagogy Fakulty tropického zemědělství naší Alma Mater za ty roky vštípen do hlavy. Mám na mysli takový způsob myšlení, jenž se na problémy dívá z větší perspektivy, komplexně a nevidí svět jen a pouze černobíle. A snad i my budeme pokračovat v předávání těchto hodnot a přispívat tak k lepší společnosti. Takové společnosti, která dokáže vidět věci pod povrchem a která chápe, co je v životě opravdu podstatné. Přijměme tedy nyní společně
my všichni v sále, ovšem zejména já a mý kolegové absolventi, skutečnost, že diplom není výsledkovou listinou závodu, nýbrž startovním číslem. S tímto vědomím se pak snažíme ze sebe dostat maximum, protože na odpočinek bude jistě čas, času dost prostoru za cílovou páskou. Závěrem se to jen něco, co jednou pronesl Mahatma Gandhi. Live as if you were to die tomorrow, learn as if you were to live forever. Žij, jako bys měl zítra zemřít, uč se, jako bys měl žít navždy. Děkuji panu inženýrovi za jeho slovo.